Dobře, dobře. Dobře, velmi dobře. A Rusové mají takový Slovensku? Slovensku. A co? Slovenská hymna. Slovenska. Jaká hymna? Slovenská hymna nejistuje. A to není hymna, tohle. Ale někdo slyší. Slovenská hymna. Takovou Počkej, sám. počkej. První česká, já musím celou hymnu napsat. Já musím, to je česká první, pak je slovenská. Československá. První je česká, slovenská, pak ruská. Ona je třetí. Umíte Československu? No, Čekoslovaky. počkej. To by jenom hymnu, tak jsem blbý, musím.